Sklářské začátky byly celkem složitý. Začínal jsem v podstatě až po 3 letech po absolvování sklářské průmyslové školy se zaměřením na výtvarné zpracování skla, protože mě už nebavilo chodit do práce jakoby řidič a chtěl jsem se sebe realizovat ve sklářském průmyslu. V té době byl trh přesycený tady u nás sklem a já jsem věděl, že ty začátky by byly asi těžký, pokud bych nevymyslel něco, co tady ještě není, něco, co by tady mohlo být dlouhou dobu a neovlivnilo by to jakákoliv krize. A tak jsem přišel na myšlenku vyrábět skleněné urny. V roce 1999 jsem navrhnul první urnu, která byla celkem bohatá na broušení, byla solnatého křišťálu, stříbřená uvnitř. A tuhletu urnu jsem jel v rámci průzkumu trhu nabídnout v Praze. Tam jsem se setkal v podstatě s úspěchem, protože paní si objednala hned 10 kusů a půjčil jsem si peníze, vyrobil jsem mnoho uren, ale bohužel jediná tady ta pohřební služba si do mě ty urny koupila, tak jsem zkrachoval tak rychle, jak jsem začal. Urnu jsem měl nabídnout do Německa tady za hranice, protože německy jsem trošku uměl, ale tam byl problém s tím, že ta urna, i když se moc líbila, i když byla cenově zajímavá, tak se setkal s problémem materiálu, který není rozložitelný v zemi a v Německu je zákon, že v podstatě všechno, co se týká pohřebnictví, musí do země a musí mít certifikaci, že se rozpadne do 25 let, což sklo samozřejmě nemá. Další kroky byly, že jsem šel zase do práce a v roce 2001 jsem odjel se svou přítelkyní do Spojených států, do Austrálie, jsem se naučil anglicky. A pak jsem se nechal po návratu zaměstnat ve firmě jako obchodní manažer, kde jsem se v podstatě seznamoval s postupy obchodování, s marketingem. Při cestování po světě jsem sledoval v některých zemích trendy v pohřebnictví a tak mě překvapilo, že třeba už jenom v Evropě ty trendy jsou úplně byly jiný než v České republice. Ve světě je běžné, že ty urny mají všelijaké tvary, které jsou určitě estetičtější, které se více hodí domů. Některé urny dokonce ani nepřipomínají urnu. Funguje takový trend, že se používají takzvané mini urničky, což jsou jakési zmenšeniny těch velkých uren, kde běžná klasická urna je buď to na hřbitově nebo na nějakém místě určeném a ty mini urničky obsahují jenom část popela toho zesnulého a ta se dělí mezi rodinu a mají to ty jednotlivé pozůstalí doma. V Americe tam jsem se poprvé setkal se skleněnou urnou, zatímco u nás to byl plast anebo nějaká pryskyřice. Ve Švýcarsku mě inspirovalo hlavně výroba diamantů z popela, což je velice složitá technologie, ale to hlavně, co mě na tom se líbilo, je, že vlastně Švýcaři dokázali zachovat pietu v jiné formě, než je klasická urna. Inspirovalo mě to k pokusu zkusit zatavit popel do skla, protože skláři zatavují kde co do skla, různý kovy, různé věci, tak jsem si říkal, jestli by to náhodou nemohlo udělat nějaký zajímavý efekt. A musím říct, že mě mile překvapilo právě použití popela v tom skle, že ten efekt je designově velmi zdařilý, zvláště v kombinaci s nějakou sklářskou barvou. A už v té době jsem věděl, že to je ten správný produkt, který tady chybí. Ekonomické náklady na sklářskou výrobu jsou velmi vysoké, všeobecně. V podstatě ten, kdo má sklářskou huť, tak ví, o čem mluvím, protože pec běží 24 hodin, 30 dní v měsíci a nedá se vypnout. Takže tam je potřeba, aby byla výtěžnost 100%. Takže jsme nuceni vyrábět ještě ostatní věci ze skla, ale musím říct, že ty věci nás taky těší, protože se jedná o různé umělecké svítidla a nějaké umělecké tvary a pro různé galerie a tak. Místa skláře najít je už dneska trošičku problém, protože to sklářství hodně upadalo a hodně sklářů přešlo normální práce někde do fabrik a nové skláři se nevyučují. A v podstatě je to profese jedna z mála, kde tu praxi získává člověk řadu let. Je důležité, aby měl i talent. Před 3 rokama jsme začali spolupracovat s krematoriem zvířat v Brně, který je jediný v České republice a musím říct, že díky této spolupráce máme produkty i pro zvířátka.
Jedná se samozřejmě o skleněné urny, které jsou menší a hlavně památeční sklo, které se dá zase zpracovat do tvaru třeba siluety kočičky nebo těch zvířat. Na prosazení na českém trhu jsem se připravil velice dlouho. Naštěstí už uplynula dlouhá doba od mého neúspěchu. V té době už začala fungovat určitě i rivalita mezi pohřebními službami a chtěli nabízet něco jiného než ti druzí. Do té doby v podstatě žádný ani velkoobchod nefungoval na urny, takže tu možnost ani moc neměli. Občas se mě lidé ptají, jestli ten můj biznis není moc pro mě depresivní, morbidní, ale já se snažím jim vysvětlit, že pro mě vůbec ne. Někteří sociologové považují zpracování lidského popela do skleněného suvenýru za neetické. Vždycky tady byly a budou dvě skupiny. Samozřejmě budou lidi, které památeční sklo nadchne a vždycky tady budou skupiny, které památeční sklo by si v životě neobjednali. Nové trendy v pohřebnictví jsou trošku negativní pro pohřební služby, protože dneska je uspěchaná doba a hodně lidí nechce se starat o klasický hrob, takže mají možnost mít třeba urnu doma, což hodně lidí samozřejmě také nechce. A tak v dnešní době převažují v podstatě uchování popela formou rozptylů nebo vsypů, kde není zachována žádná památka. O České republice se hovoří jako o velmoci žehu. Spolu s Japonskem a Novým Zélandem patří k zemím s největším procentem kremací. Naše firma klade velký důraz na pietu a na důstojné zacházení s popelem a na vyloučení možnosti jakékoliv záměny. A já jako majitel firmy vždycky jsem u výroby památečního skla, nikdy nedávám popel z ruky. Je pravdou, že pokaždé, když vyrábíme památeční sklo a já jdu k peci, tak si uvědomuji, že smrt je definitivní, smutná, depresivní, ale na druhou stranu mám radost, že dokážeme tuto skutečnost přetavit v něco věčného, pozitivního a estetického.